Můj malý negerský přítel nedostane ihned na obálky všech magazínů. Also, najal jsem top fotografa und uspořádal casting na nejlepší dětské focení v historii. Budeme dělat tak ofe jako to náboženské téma, kde bude mít dítě na kříži a had Ježíše, když je dítě černé, takže to je dobré. Trochu jako Madonino video. Je to dost odvážné, postavíme to na hlavu. Proč ne? No tak a co je? Tak teď hledáme 2 zloděje, co budou na křížích vedle mého dítěte. A byla byste ochotná nechat uvázat vaše dítě na kříž vedle mého? Jistě, jo, nevadí mi, že bude na kříži. Dobře. Nevadí vašemu dítěti včelí, vosy nebo sršně? George si poradí se vším, zvládne to. Uvidí na umírající a mrtvá zvířata. Ano. Skvěle. A co pokusím? Co tím myslíte? No tak víte, nevyškolení lidí, co dělají tajemné vědecké pokusy například. To zvládne. Dobře, ale jako, že bude míchat nějakou kyselinu. Jistě. Dobře. Vážně. Skvěle. Zvládne extrémně velmi prudké zrychlení? Ano. Bezva. Ano, no. Musí být vždycky v autosedačce nebo zvládne volný styl? Může být na volno nebo v autosedačce, jak Na volno to vypadá lépe. Ovšem, jistě, No, ovšem. co je, že? Jen jdete rychle, to nezabije, ne? Ovšem. Zvládne vaše dítě rozpadající se těžké stroje? To jistě, to už snad viděla. Dokázala by je řídit? Ano. No, skvěle. Zvládne vaše dítě i hořící fosfor? Ano. Bezva. Miluje ho? Miluji ho. Skvěle. A teď citlivější otázka. Kolik asi vaší? Má asi zhruba 11 kilo. Ano. Dobře, 11. Přibližně. A mohla by Olivia schodit do týdne 5 kilo? No za 1 týden? Jo, budu to muset zkusit. Kdyby s tím vznikl problém, byla byste ochotná poslat Olivii třeba na liposukci? Kdyby to byla poslední možnost a ona těch pár kilo neschodila, pak ano, museli bychom. Má fantastickou zprávu. Vybrali jsme to vaše dítě. Bude oblečené jako nacistický důstojník, co tlačí kolečko s jiným dítětem jako šídem do pece. Tak do pece? Blahopřeju, jak je vám? Skvěle, když má práci. Jo, to je Skvělý. skvěle.